Servus a vítejte. V minulý epizodě nám Angelo de la Muerte, nebo tak nějak se ten puzík jmenuje, ukázal, jak čelit strachu. Přesně tak, narvěte si do auta tygra. Není to ale úplně jednoduchý. Jednak teda sehnat tygra a jednak ho narvat do auta. Ne, všichni máme gabriolet, jo? Takže mám pro vás návrh. Pokud chcete čelit strachu, běžte do zoo a samozřejmě prolízt do klece tygrovi vám doporučovat nebudu, jo, protože to je obtížný, přijdete ke kleci a je tam spousta lidí, prostě někdo vás stáhne zpátky. Jednodušší způsob je skočit do výběhu k medvědům. Tam vás nikdo prostě nezachytí, to je a jste tam. Ne, samozřejmě dělám si srandu, nedělejte to, je to nebezpečný s medvědama. OK, tak, abych potom, sice by to mohlo být opravdu pro to, abyste čelili strachu, to nejlepší, ale nedělejte to. Nerad bych se doslechl ve zprávách. Já jsem na kanálu tady na YouTube viděl, jak někdo říká, abych skočil k medvědovi. Nedělejte to, OK? Nedělejte to. Tak, a teď si vezmeme... Ale dáme, Kinzi. No tak. OK, vůbec nevím, co jsem teda teďka udělal, ale to je jedno. Nebo spíš neudělal. Nebo co říkala, takže mám jet pomoct a ona teda to odmítla. Netuším, nevím. Počkat, ale jo, to bude v pohodě, už jenom 600, 500, 500 metrů, super, za chvilku jsme tam, takže v pohodě. Ovni, kámo. Ne, není to v pohodě, protože tady zase jdu úplně někam do hajzlu. Tyve, to není možný. V pohodě. Uhni, tyve, stojíš na silnici jako kot, vole, kreténe. Prdele. Ty vole, kreténi! Hej, to není možný! Nabíjej, vole! Chraň své parťáky. Já můžu... Ty vole, kdo mi... Proč jste mi neřekli, že to můžu... Že to můžu zoomnout? No tak ale kurva. Dělej, nabíjej, kámo. Jak je možný? Žádný takový, vole, kreténi. Nikdo tady nebude... Tyve, nabíjej. Kolik je tam ještě dalších? Klidu. Jeden dole, druhej dole, třetí dole. Kde jsou ještě? Je tady nějaký idiot. Je to nějaký odolnější? Už můžeš? Dobrý. Jo, tady jsou ještě! Ty vole, do pytle. Těch je nějak hodně. Ty vole, pořád jo. Cože budu? A kruci. Co to? Aha. Ty vole, ty jsi frajer. Hej, kde jsou nějaký... Ty já nemůžu... OK, všechno v klidu. Všechno v klidu. Jo, počkat. Hlásím všechno... Hlásím, že je všude čisto. Dobrý, ty vole... Prdele. Jo, pracuji na tom. To nejsou. Dobrý, v klidu. Tyve, kdy už to skončí, jeď. Tyve, ty jdeš nějak pomalu. Tyve, nemusíš dodržovat pravidla, holka. Seš svatá, chápeš to? We are the same. Hoho, to bylo pěkný. To bylo moc pěkný. Oh.
To není dobrý, ty vás střílím do ní. No tak aspoň budeš mít trošku větší motivace. Nebo trošku víc motivace, protože to je vždycky důležitý, motivace. A myslím si, že... Tak pojď, teď. Pěkně. Vydrž. Hej! Ale ty vole, jdem. Kruci. To nevypadá dobře, to vůbec nevypadá dobře. Prdele, vole. Piči, vole. Teď jsem se nedozvěděl, co jídlo nakecal, vole. Prdele. Ty doufám, že to nebude úplně od začátku. Dopí. Tak to je super, ty vole. Tak to je super, ty vole. Super. Dobrý. Oni to zvládnou. Hou. To si píš, kámo. Hej, nemlaď do něj, ty vole. Dobrý, to zvládnete úplně sami. Nemám s tím vůbec žádný problém. No tak... Hej, já jsem idiot. Dobrý, to zvládnem. Tyba nezvládnu, ale... Hoho, mi stačí čtyři rány. Pět ran? Dobrý. Kruci písek. No jo no. Možná to nebylo úplně chytrý. Dobrý, ale to ta holka zvládne. Dělej. Mazej do tý káry, vole, a jdem. Počkat. Tak jdu prčit. No, dobrý, tak jsem si tam hrál s nástěnou reklamou. To teda úplně nevyšlo podle mých představ, ale v pohodě, jedem. Jej ty vole, nebo spíš leď. Kdo to řídí vůbec? Kdo to pilotuje? Prdele. No nic. To zvládnem. Teď to zvládnem. Takže už to nechci jet po třetí. Tak, kde pak máme? Ježišmarja, ona narazí do sloupu, ty vole. To prčic. Bude to sranda. Bude sranda, říkali. Dáme si akcičku, říkali. Bude to sranda, říkali. Ježíš Maria, ty vole, tak. Vole, kde jste, ty vole? Kde jste? Tamhle jsou. Do prčic! Uhni. Tak, super. Tady odsud. Ty vole, nejezdi do těch výbuchů, ty vole. Dobrý. Tak. Ty vole, já se tam nemůžu otočit! Nevadí, to zvládnem. Pojď, holka, pojď, jeď, ty vole, ale. 3, 2, 5. Prčic. Ty vole, to napálím do toho stromu. Ou, zvládl jsem to, jo, dobrý. Vyšlo to. Sakra. Tak teď. OK, jedem. Ty vole, mi malém lítnu do helikoptéry, blbec. Co to bylo? Sejmul jsem správný auto vůbec? No, do pr... No tak... Cože, co... Že by se ti hodilo? Kruci písek. Sorry! Ohni. Ty vole. Pěkně! Dobrý. Hej, ty vole. Ale už bys mohla být v cíli, ne, holka? Ty vole, já tam nevidím. Ty vole, kde to je, kurva? Jo, já se snažím nějakým způsobem, abych nevybouchl tebe, ty vole. Už do prd. Hej, kde jste, ty vole?
Dobrý, tak to je super. Poldové, kurva, poldové. Ne, do policajtu střílet nebudem. To by bylo moc okázalý. I na svatý. Do prdele. Ty vole! Kurva, tyve, teď jsem to posral, vole, do pí. OK. OK. Můžeš to dělat příště ty? Oh. No, nejspíš. Hele, kašlu na to. Do prčic, on se zastaví, idiot. Sakra! Co na to říct? Sama si vybrala svoji cestu. Věděla, do čeho jde. Kruci! Ty vole, dobrý, teď. Ty vole, se zase zastaví, ty vole. Z ničeho nic, ty vole. Ty vole, kolik jich tam je, kurva? Teď předtím jich bylo míň? Mnohem míň. Tak, a máte to, ty vole. Ty vole, teď jsem jí trošku, ty vole, tak jako nějak dal přičuchnout, ty vole, ke svýmu životu. Dostala docela dost na prdel. No ale, jak říkám, Kinsey bývalá členka FBI. Tak, jdem. Teď už to zvládnu. I když, to jsem říkal i u třetího. Prdele, vole. Jak jsi na tom? Jestli na tom nejsi dobře. Dobrý, dokonalý. Dokonalý. Tak, ale doufám. Hej, ty vole, kde mám? Jo, tamhle. Tak to, ty vole, bude trvat ještě dlouho. To bude trvat ještě dlouho. A, kruci. Dobrý. Jo, vydrž. Hned to bude. Ty prostě jenom jeď. Tady není nic jiného. Nemáš nic jiného na práci. No nic, prostě auto vybuchlo. Jo, teď tě sleduju, dělej. Ty nemůžeš na to trošku šlápnout. Hej, ty policajti, ty vole. Dobrý. Škoda, že jsem to neviděl, ty vole, protože to auto... Do prd! Ty se potřu. Jo, vydrž. Mám to v plánu. Mám v plánu tě ochránit, neboj se. Tak, pojďme. Ale do... No, tak to už ne. Jeď. Ou. Oh. Hohou. Ty vole. To snad ne. Ty vole. Jako dobrý manévr, ty vole, helikoptérovou, ale... Do prdele. OK, v klidu, jak seš na tom? Dobrý, paráda. Hej, ale já se nemůžu prostě natočit tak, jak chci, kurva! Co tyhle ty? Ne, ty jsou, to jsou... ctihodní obyvatelé tohoto městečka. Nemůžu jim ublížit. Tak. A do prdele. O, kruci. Co jsi řekla? Naštěstí.
Naštěstí, že jsem tomu úplně tak jako neporozuměl. Ou. Dobrý. Já se fakt snažím, holka. Ty vole, co to kurva práce fix, ty vole. Tak, jdem. Do pytle, ty vole. Ty jo, už tam bude, jo, už tam bude, už tam je. Paráda. Go into the light. Dokončeno. Tak. Jenom šestku. Respekt se nezvýší. Dekři nadvláda. Tak. Měl bych samozřejmě neozbrojen chodit. Jistě. Tak. Jak jsme na tom? Útok z vrtulníku. Ne, dáme si eskortu. Dáme si eskortu. OK, i když já jsem idiot. Já jsem idiot. Já jsem měl vzít zase za tu Meke, za tu Kinzi. Ty vole, sorry, sorry. Já měl vzít za tu Kinzi. Protože to bude blízko, tady budu lítat tam a zpátky nahoru dolů jako v Kingdom of fucking Amalur. Do prčic, ty vole. No, nevadí, to se stává. Hele, dáme tam, já nevím, tak to, co půjde. To, co půjde, samozřejmě nesmím naborat, protože jinak se to, jinak je to celý v hajzlu. Ale zatím to vychází. Zatím to vychází. Ty kráso, čtyři nájezdy ještě k tomu. Moment, ne, nemůžu zastavit, teď konc. Když to jede, tyhle, takhle, na maximum jízda proti směru, ty kreténe! Dobrý, tak dáme tady, nedáme nájezd, nevadí, nevadí. OK, v klidu. Oh, dobrý, teď už asi není pod, i když ty kráso. Oh. Prdele. Škoda, no. Ještě kousek a byl bych tam, ale nevadí. Tady? Aha. Do prčic, tak proč jsem... No, to je jedno. Čekal jsem, nějak, že tohle auto je rychlejší nejspíš. Dobrý, tak, teď jsme tady. Co chce zase tenhle? A do prdele. Uhni. Co teda mám dělat? Dělej, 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 dělej. Cože? Uhni, vole, jak se pobaví? Ty vole, jak se zase pobaví, vole? Klient chce, ať svým mozem způsobíš jiným... Jasný, tak jo, vole, tady máte, vole, uhni. OK. Dvě nájezdy za sebou. OK, jeden, druhý, třetí. Čtvrtý, vole, pátý, desátý, osmnáctý nájezd, vole, to je fuk. Stačí ti to, ne, kámo? OK. Co? OK, tak jenom do bordelu, no. Ty kreténi. Záběr, co, jaký záběry, vole? Aha, on nesmí být viděný. Aha, tak to je nějaký extra VIP. Slavná osobnost, celebrity. A jede do bordelu, tak... Do pr... Oh, tak to jsem vůbec neviděl nic takovýho. Uhni. Čus, měj se. Uhni. Uhni.
To ne. Dobrý. Hotovo? Jo, paráda. Tak kolik za to máme? No, více ani nečekal. 24, respekt, paráda. Ty kráso, $53. Super. No, mrdat. Parťák Zimos. Hej, to ne. To je teda... Moment. Respekt, super. Tak zkusíme se podívat schopnosti gengu. Mrtulník. Jebat, vole, to možná potom někdy. Namaluj mi obrázek. OK, tak ti namaluj obrázek. What for? I've been helping you out, right? Human me. Fine. OK. Tak mu teda vyhovíme. Uhni. Ladím rádio, nemůžu. No tak, takhle. Tak. Ne, teda jestli to vůbec jde slyšet nebo nejde, ale... Jisto, ty vlastně si musí jít policejní. Nebo hasičský. No ne, nebo to je jedno, vole, stejně to pak zase někam dám do prdele a... I když, ty vole, já bych si mohl vzít... Uhněte krete... Ty vole, Takhle se to... Dupr! To je čurák. No, nevadí, nevadí. V poklidu, všechno tak, jak má být. Nic se neděje. Uhni, vole. Co tady určitě jako bouráš, ty vole, tady, co tady vymýšlíte, ty vole? Nechte ty bezbraný auta na pokoji, prostě si to věříte mezi sebou, ty vole, prostě vystupte z aut, vole. Neničte auta. Vystupte z auta, prostě si jdete přes držku, vy kreténi. Z vás nic nenaučili ve škole. Seeing as how we just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold. Shit. Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time. Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Lorraine and showed the morning star that you are here to stay. Time to relax and cut loose, baby. We'll party once the work's done. I'll call you when I make another move against the morning star. Co? Co jsem teda... Hej, moment. Moment. Ale... Počkat. Aha. Dobrý, tak mám hotovo. Super. Tak jo, zkusíme tohle. You can suggest more hookers that'll try to kill us? Don't be an asshole. That could have happened to anybody. It's a common problem, I'm sure. Look, I got a plan to pay back the morning star. Mind filling me in? Let's meet up, then I'll tell you the details. Better be worth it. Okay. A jdeme na Morning Starovi, nebo co to je za kretény, ta... Ohni. Ohni. Jo, vole, v pohodě, tak. OK. Sorry, kámo. Stál jsem moc blízko té motorce. Teda až potom, co jsem jí posunul já, ale... Prostě si stál moc blízko. Pardon, paní, pardon. Pardon, pane. Já se zase musím do toho dostat, protože tyhle, tohle jsem nehrál už hodně dlouho. Nějak mi dělá problémy řízení. Protože... Max auto nemá. V Kingdoms of Amalur, tam nejezdím ani na koni. To prdele. Oh. A... Co máme tu poslední sérii? Já jsem úplně blbej. Já jsem úplně vymletej. Pič. No to je jedno, prostě neřídím... Moment. Nechci tvrdit něco, co není pravda. Do prd... Tyhle, tady přemýšlím, ty o píčovinách, kurva, vole.
No, tak teplou koupelně, já za to nemůžu. Moment, moment. A v Outlastu taky ne. Stag initiative. If it's free porn for everyone, I am down. So what's the lead? Oh, I got you hooked up, Slim. Very discreet. That's an invitation to kick the Morning Star right in their collective buzzer. They have an auction tonight. Flash the card, you ring. So what, I pretend to be an eccentric billionaire? Kinda. I'm gonna auction you off as a sex slave. Fuck that. Ne. To ne. Tak to jsem... Tohle se asi úplně nějak... Hej! Co? OK. Můžu tady vzít nějakou bouchačku. Ty vole. Jako když jsi na hej, tak... DUPR! Asi jsem mrtvej. Hej, ale dej mi bouchačku, ty vole, do píči. Aha! Ale tohle nechci. Tohle taky nechci. Ty prostě takhle debilní, vole. Já se poseru. Já se, vole, poseru. Ne. Dopít. Tak tohle nedám, tohle nedám, tohle nedám. A já hlavně potřebuji jenom bouchačku. Tohle taky úplně nechci. Vezmem tohle. Ne, tohle. Tohle vezmem. Tak, pojďte sráči. Uhni. Ty vole, to si děláš prdel. Co se kurva děje tady do prdele? Nemohl bys umřít, vole, píčo? Víte co, vole, já na to mrdám, žádný, vole, míření nebude, prostě to rozsekám všechno, vole, je mi to uprdele, vole. Cípni, blbečku, ty taky. A kde jste, vole, sráči? Děkuju. Ty vole, to si až prdel. Dobrý. Tak. Tak, vylez ty píčusy. A kurva. Oživ mě! Je ten kokot, vole! Píčus, vole. No nic. OK, tak jdeme. Ale do... Co to je za píčovinu tohleto, ty vole? Dobrý, přeskoč to, kámo, přeskoč to! Ty vole, do píči. Nevím, co se děje, vole. OK, zkusíme to nějakým způsobem. Dobrý. Uhni!
Tak, jedem. Dobrý. Dobrý. Hej, v klidu, to je civilista, kámo, nech ho bejt. Tohle, do prčic, tohle. Hej, ty kreténe. Uhni, holka. Tady to bude, vážně. Hej, on to prostě netrefí, ty vole. Cípni, píčo, vole, jak to, že neumřeš, ty mamrde. Děkuju. Tady je ten poslední píčus tady. Ty vole, co to kurva do prdele je, ty vole? Pardon, paní, pardon. Ty vole, to není možný do prdele. OK. Hej, ona neumřela. Dobrý, teď už jo. Tak, pojď. Tak, vylez. To je blbá ženská. Hej, kdo? Hej! OK. Proč? Ty vole, to není možný, to není možný! Dobrý. Kde seš? Kde jsou další, vole? Jsou další kreténi. Já nebudu žádný sexuální otrok, vole, tady. Pro nikoho, vole. Dobrý. Vy jste další, vole. Nevím, ale tohle už by tě jako mělo jako dostat, vole. Píču si, děkuju. OK. Jedem. Ty vole. Halo. Co to? Co to je? No nic, nechci to, možná to nechci vědět radši. Jo, tady, aha. Tak jedem. OK, jdeme pořád dolů. Doufám, že mě takhle neuvidíš Andy, ty vole. Tu prčic. Myslím, že ne. Myslím, že nemůžem pustit. Protože když to uděláme, tak mě zabijou. Hej vole, chcípni! Děkuju. Hej vole, co to zase... Co? Dobrý. OK. No tak, to prčic, ty vole, to že bys taky trošku přidal ruku dílu, ty kreténe. Dobrý. Promiň, holka. Tak, pojď. Přesně tak, vole. Don't fuck with the Saints. Tak, OK. Co to? Hej! Vy jste zatkli nějakou... Hej, holka. No, dobrý. Necháme ji tady. Necháme ji tady. Přesně tak. Po druhý už se to nikdy nestane, tohleto. No tak, otevři dveře. To je idiot. Dobrý. Dobrý, pojď, pojď, pojď. No tak. Kdo zase po mně tady střílí? OK. Dobrý, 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 dobrý. Pohodě, pohodě. Ty vole, ty jsi měl být... No, dobrý.
Tak, kde pak seš? Oh. Prdele, potřebuji tady crate u počítače, kámo. Díky. O, kruci. Dostala jsi přímo do hlavy, ne? To je ono, sej mi ho. A my vypadneme. Ne, nevypadneme. Hej, ahoj holky. Kam mám jít? Je tamhle, počkat. Co? No, teď jsem naštěstí neslyšel, nebo slyšel jsem jenom konec. Takže nevím, o čem si mluvil, kámo, ale... Oh, fuck. To není dobrý. Kámo, užívej si to. A do prdele. Asi jsem to zvládl. Super. Super. Chci minimálně 10. No, 8 taky dobrý. Safe word je teď základ na svatých. Můžeš to zpravovat bla bla bla. Jasný, jasný, jasný. Oh. Pevnost je tvoje. Můžeš si upravit a vylepšit bejváku. OK, tak to zkusíme. Moment. Tak, já si dám teda tady vstoupit do bejváku. Upravit pevnosti, tak. Wow. Vylepšení, počkat. 20 a 40, počkat, takže. Základ, limit převodu, bla, bla, bla. Tak, limit převodu, munice. A jasný, vole, proč ne? Super. Limit převodu. V mega bordelu, ano, myšlel, tak svůj. Super. Jinový příjem. Jasný. Paráda. Jasný. Munice. 10% víc munice. Super, že bych si dal rovnou to vylepšení 2. Ale jo, proč ne? Jasný, tak. Munice ve skříni, bonusy, jasný. Takže ve skříni o 10% víc. Sice nevím vůbec, k čemu to vylepšit. Banán o 15%, nějaký další hotovosti. To už mi příjem. OK. Aha, tak to už nic tady neudělám, jo? Prava gengu. Vozy. Nějaký píčoviny. Tak, nevadí. Tak nic. Končit. Potvrdit. Tak. No nic. Já bych si spíš zahrál kulečník. Hej, frére. OK, nevadí. Tak, jak jsme na tom? Vylepšení 5. Pevnosti. Garáž. Nová vozidla. Hodinový příjem. Úprava gengu. Super, tady máme všechno. Paráda. Tak, zdraví. Navýšení. Třetí, berem. Jasný. A 24, jaký jsem úrovni teď? Jo, 24. 8 a beru. Jasný, to potřebuju. Nevadí, bereme regeneraci. Zdraví, jasný, super. Tak, paráda, zdraví, schopnosti. Tyhle, to jsem asi měl možná zranění kulky. 8, nevadí. Počkat, moment. Tak, peníze, převeď to.
Jasný, tak máme rovnou další 29. Tak, loď štětek. Hele, na to kašlu, dáme si ještě jednu misi za Kinzí. Garáž. No tak. Berem svoji káru. Co to sakra bylo? Moment. A nebo. Berem svoji káru. Tak. A jedem. Hej, ale ty jsi mi nic neřekla, Kinzi. Já jsem nedostal žádnou informaci. Moment. Mapa. Počkat. To je až tak... To prdele. No, nevadí. Nějak to zvládnem. Nějakým způsobem to zvládnem. Tak. Dobrý, dobrý. V klidu, v klidu, v klidu, v klidu. V klidu. Tak, dojedem teda... Sice nevím... 500 z 500. Moment, to se teda musím podívat zpátky. Tak, moment, ještě teda se podíváme takhle. 40, 42, 29, 54. Nevadí. Tak. Ale já jsem chtěl... mise, útok z vrtulníku, bonusy, tady jsem chtěl bonusy, statistiky, tak a tady jsem měl dokončené aktivity, 14, počkat, ne, to bylo někde, to prčit, to bylo někde tady, 24, počet úmrtí, 37, ty vole, 48,10, nevadí, ale já jsem chtěl urážky civilistů, urážky policajtů, urážky gangstrů. Nevadí. Tak, mise, ale blbost. Dojedem tuhle misi a pro dnešek končíme. Protože už tak to bude. Už tak to bude dost, ale nevadí. To nevadí, prostě tuhle, počkat, já jsem chtěl, ale ne peníze, zpátky. Tady, jak jsme na tom, teda 27 ze 47 máme dokončeno. 27 ze 47 plus teda ty tři, co jsem asi dokončil už třikrát, za toho Andyho Zána, toho posraného režiséra, vole. Ale to vůbec nechápu, proč je tam třikrát, takže to se snad dořeší později. Pojedem prostě ty mise, které jsme ještě nejeli. Takže, pardon, paní, to bylo omyl. To byl omyl, hrozný omyl. Dobrý, dobrý. Počkat, já bych mohl. Moment, a ne, vezmem příště, někdy jindy. Někdy jindy. Ne. I don't tell you how to hack, you don't tell me how to fly an attack chopper. OK. Počkat, jak to funguje? Si vzpomenu. Vzpomenu si, doufám. Ne, nespomenu si. Co mám teda dělat? Počet zastávek? Jo, tady musím. Jo, tamhle. Ty vole, dělá si srandu. You know who you're fucking with? Trošku níž pojedem. To mám teda jenom... To mám teda jenom jako letět za tímhle autem, nejspíš jo. Celá nuda, ne? Dobrý, ale ty vole, nějak se ztrácíš. Já tě ztrácím. Tak ale jedem.
Tyve, to snad... Už si... No... Ne, to není... Hohohoho! Cože? Hej! Tamhle... No tak. Jo, tady! Vy vole. Počkej, počkej na mě, počkej na mě. No tak. Jo, to už bouchne jenom. Pohodě, to bouchne. Tu prčic už bouchni. Tak, super. Hej, tamhle něco jede. Dobrý, pohodě. Vydrž, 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 už za tebou letím. Kinzí, ty vole, neblbni. Teď letíš, ty vole, strašně rychle. Už to bude, ty vole, ne? No, doufám, že... Tady jsou zase nějaký ty dvě další zastávky, ty vole. To bylo moc pěkný. To bylo moc pěkný. Tak, jdem. Holka, vydrž. Proč máš otevřené dveře? Něco se muselo stát. Něco se ošklivým způsobem. Takhle, dělej, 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 dělej. No tak, já to tady pokryju. Já to tady pokryju a ty makej. Super, super. Je tady. Dobrý! Ty ještě že... Ještě že... Ty střely jsou takový silný. No tak. Jdeme, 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 jdeme. Jeď, ale šlapej, ty vole, šlapej. Nemám moc času. Dobrý, super. Ty ve si pojedeš někam úplně do hajzlu zase. Proč máš otevřené dveře, se ptám? Nevadí, to je tvůj problém. Pokud nemáš otevřené, asi je nejspíš dro a zaseklo se ti otvírání úplněk, tak to chápu. Tak to chápu. Proč je takhle blbě, vole, krek? Vydrž, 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 vydrž! Jsem ti v patách, jsem ti v patách. Pohodě. Kde pak bude ta třetí zastávečka? Přesně tak. Tohle je dobrý, tohle je dobrý. No, ono to taky jako spíš jednodušší mi se tahle ta, ale super. Jako myslím si, že já si ji užívám. Já si ji užívám. Tak pojď, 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 pojď. No tak, kruci písek. Dělej, už máš tu třetí zastávku. Určitě jo, tady někde to bude. No ty vole, tak ale kurva, já vůbec nevím, jaký zastávky, co vymýšlíš, ale to je jenom, vole. Dělej, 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 dělej. Dobrý, nikdo se k tobě nedostane, pokračuj. OK, no jde, tak to šlo rychle, to šlo rychle, než jsem předpokládal. Myslím, že na 25 se nedostanu, 30%, paráda, útoky ze vzduchu, super, parťák Kinzí. Že bysme měli všechny hotový? Uvidíme. Tak, jak jsme na tom? Pořád, telefonní magor, ločtětek, tady ty dvě teda to seru. Dobrý, já si... OK, převedeme další prachy. Super, tak, mapa, jak jsme na tom tady? Tady můžeme až teprve, nebo nejblíž tady, tady, tady. No OK, počkat, nebo sem, ne, vezmeme to. Tady, tady, tady a tady. A pak sem. No, v každém případě uvidíme, já teda, i kreténi, ale... Tak, v každém případě já to tady ukončím, takže díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili, pokud jo, uděláme dolů palec nahoru, odběr, komentář. Vážím si toho, že mě...
Vážím si toho, že se díváte, že mě sledujete a že vás to baví, aspoň trošku. Díky moc za to, jsem za to moc rád a mám z toho obrovskou radost. Takže ještě jednou díky, mějte se a u příští epizody servus.